Franky Žirnov, opäť po dlhom čase u nás. Ja myslím, že naposledy si tu bol 23. dieli, ak sa teda nemýlim. No potom bola medzi tým zelená voda, ale to až tak nerátame. Ale tu v našom kasíne teda už je to veľmi dlhá doba. Vítajú nás. Ahoj, ja vás zdravím. Ja si myslím, že ne. Nie? V loni ja som bol tu s Marou, mám dojem. A víš, ešte ho to vycházím, že byl som čerstvý ženatej a na tom som ťa nachytal. No, ale a ja som měl svatbu v loni. To bolo na tej zelenej vode, nie? Pri jazere. Či tu... No každopádne sme tu zase. Nevadí. Á, som rada, že si tu opäť. A tak dobre, tak keď si mi nadhodil teraz, že som bol čerstvo ženatý. Ako? Dobre? Medové týždne. Prvé manželské tieto roky, teda alebo prvý rok. Šťastne a nadosmrtne. Ja som zamilovaný pořád do svojich žen. Áno, to je vidno na tebe. Vidno na tebe, z teba tá láska žiari a to je úžasné. A vy ste teraz prišli opäť v tej zostave. Áno, Franky, pán Peterka a Mára. A mňa by zaujímalo, kto je šofér? Vystriedali sme sa skoro v púlce. Takže ano. Druhou půlku jsem řídil já. Aha, tak se střídáte, ano. Protože šéf musí chvíličku pracovat, takže... Ano. Máš krásnou pěseň v Zlatom šlágri, Už jsem chytil dech. Ano, tak dobře jsem si to zapamětala. Ako se jej darí, lebo přiznám se, že teraz jsem nějak nesledovala, že nevím, kde postupila teda vyššie. Takhle, pro mě to není podstatné, kam postupila... V loni s Renátou paradoxně jsem byl hodně vysoko, jsem byl stříbrný zlatý šláger, takže asi překvapení to bylo pro všechny, ale je to i díky tomu, že byl tam ten příběh, jak by to nebylo, jakoby lidi nám fandili, sledovali to, takže samozřejmě poslali hlasy. Tahle ta písnička Už jsem chytil dech, je to takový trošku uzávěr celého mého příběhu. Jo, od toho, jak jsem v podstatě už je to pomalu 20 let, před 20 lety jsem přišel do Čech, po 19 letech jsem konečně dostal občanství a jsem se oženil a to sice po druhý, ale šťastně. Ale přesně, že už jsem chytil dech jako Čech. Jo, protože věřte mi, 19 let čekat na to, jestli dostanete občanství nebo ne. A když už i dětem bylo 15, jo, už dostali svoji českou občanku, jako můj kluk, tak já jsem mu chvíličku i záviděl. Je. Říkám, tak ty už máš českou občanku, já ještě ne, furt jsem byl ten cizinec. Takže je to opravdu takový ten životní příběh. Ano, ano. A teraz sa blížia veľkonočné sviatky a mňa by zaujímalo, ako to na Ukrajine prebieha. Ako Ukrajina prežíva, alebo aké sú tam zvyky? Čo sa tam na Veľkú noc robí? Tak veľkonočné sviatky, to sú hodne veľké sviatky na Ukrajine. Ja som hodne o tom vyprávil v televízii. Bohužiaľ, shodou okolností, přímo na Velikonoce jsem pohřbil tátu, jo, takže přesně ten den. Takže to bylo tak, že my jsme dopoledne měli pohřeb a odpoledne jsme šli do kostela ještě. Jo, takže i tohle se stalo, ale jinak velikonoční svátky jsou tak, že celá rodina se k tomu připravuje a jde se jako posvětit ten košiček. Jo, jak se to dělá? Že v košiček hezky jakoby se naloží na vajíčka, různé takové. No a lidé jdou do kostela a kolem kostela jejich stojí kvantum a jde kněz a v podstatě to posvětí. A potom se přinese domů a mají lidé ten oběd, jo, svěcený. A také něco jako u nás, že chlapci chodí a šíbat děvčata? Na vesnicích jo, ve městě ne. No, ve města určitě nie, že to je jasné. Ale sú tam stejné tradície. Akoby. A ty sa už tešíš na tieto veľkonočné, no teda zrejme pri tom, čo si mal ten zážitok, asi to zostáva vnútri navždy, ale tak predsa len, no, musíš trošku žiť ďalej. A... Víš co, ja od tých svátku mám manželku. Takže jo, ja, tím, jak my žijeme v tom jednom tempu, no. Jo, v tom pracovním, takže většinu já se dozvím 2-3 dny dopředu, že něco, anebo když něco v kuchyni se chystá. Ano, ano. Jo, a musím říct, že Renáta vaří fantasticky prostě a kolikrát ten stůl opravdu je, my máme vynikající sousedi, takže my vždycky přijdeme tak, že u nás celá ulice se sejde u nás. Já už přijdu kolikrát domů a jich tam zase 10-12 lidí a říkám, hospůdka u Žirnovek otevřená. Jo? Takže i na té velikonoční svátky jakoby si těšíme, že opravdu si prostřídáme takhle vedle sebe, takže se připravíme. Takže taková ta naše parta sousedů, kamarádů, kteří jsou jakoby zhruba stejný starý jako my,
takže vždycky jakoby podržíme. Takže dá se říct, že ty svátky a zase provedeme spolu. No tak to je krásné, to je nádherné. No vidíš, toto som už dávno nepočula, aby to niekto takto, že áno, je aj u nás zvykom, že rodina sa navštíví, ale takto, aby ste tak všetci, že to je nádherné, krásne. Tak a predpokladám teda, že sa hlavne tešíš, že si aj oddychneš trošku však. Tak ono, tomu niečo jo, ale... A dnes je ešte aj, neviem, či vieš o tom, Svetový deň zdravého spánku. Zdravého spánku. A mňa by zaujímalo, koľko taký Franky Žirnov potrebuje spať, aby bol ráno v plnej kondičke. Takhle, ja poslední... Čím človek starší, tím hůř spí. Je to bohužel so fakta... Viem o tom svoje. No, že jo. Spí méně. Ano. Jo, takže ja usínám hodně pozdě. Pro mě jako normální... Dřív šel Dr. House nebo něco takového a potom Mentalista. To pro mě byl jakoby seriál, který já jsem usínal. Jenomže on končil ve 14:45. Aha. Většinou. A na 7:30 mám už budíka. Jenomže Renata si usíná bohužel se mnou, tak je třeba chviličku dřív a stává v 6, protože děti si vyprávějí. Takže já už od těch 6 už ucho mám takhle, už se něco děje. Takže pro mě normální spánek dnes v mém věku je nějakých těch 4-5 hodin. Jo, ale ono nejde, kolik člověk se vyspí. Spíš jakoby, jak se vyspí a jako... Jo, teď zrovna jsem se dnes blbě vyspal, protože asi jsem měl špatný polštář a mám zablokovaný krk. Takže celou cestu beru prášky, ale to je přesně o tom spání. Jo? Potom, keď sa dorozprávame, ja ti jeden cvik ukážem a poradím ti. Ne, ja ti poradím, čo máš ty sám si ako rozcvičiť. Lebo ja to dobre poznám, mám s tým tiež problémy, takže poradím ti niečo, lebo som sa dozvedela. Dobre. Dobre, Franky, no tak bolo by ešte veľa tých tém, o ktorých by sme rozprávali, ale aj tak si myslím, že naši ľudia... Ale jeliko už sa schází, tak my si tešíme. A hlavne chcú vás počúvať. Hudba, to je pre nich. A my sa na nich taky utešíme. A oni sú na tešení, takže ideme do toho. Tak ideme do toho. Ďakujem ti veľmi pekne a v tejto chvíli opäť Franky Žirnov. Tak, poďme zatančiť jednu krásny ploužák, písničku, ktorú som natočil pred 2 lety. Memory. A nieco krásneho i pro vás na poslouchaní.